Dneska jsme se sešli uvnitř Taxisova příkopu. Jestli pak víš proč? Je to nejslavnější česká překážka. Velmi správně. Téhle výška co? Strašná výška. Skočil bys to? Nikdy mě to ani ve snu nenapadlo. Jestli pak víš, proč se Taxisův příkop jmenuje Taxisův? Podle hraběte Taxise. Ale já mám pro tebe otázku. Schválně tipni si. Hrabě Taxis byl člověk za A, který skočil jako první, anebo za B, který ji odmítl zrušit. Dobrá otázka. A odpověď? Dozvíte se na konci pořadu. No teď radši půjdeme, nebo nám někdo skočí na hlavu. Pojď. Dostihy to není jen Velká Pardubická a Taxis. Ten se ostatně skáče jen jednou ročně. Dostihy jsou především ukázkou rychlosti a houževnatosti koně i jezdce. Dělíme je na překážkové a rovinové. Například největším rovinovým dostihem pro tříleté koně je takzvané derby, které se běží na vzdálenost 2400 metrů. Překážkové dostihy se běží přes proutěné překážky a nebo přes přírodní skoky, takzvaná steeplechase cross country. My jsme se ale s Martinem a jeho dcerou Sárou zajeli podívat do Pardubic na závod, který je jednou z kvalifikací na vyvrcholení dostihové sezóny, Velkou Pardubickou. Co je pro tebe vlastně dostih? Dostih, tak především nějaký adrenalin, zážitek a když to všechno dobře dopadne, tak ta radost, no. Dá se říct, jaký procento u chyby, třeba jo, když se stane chyba během toho dostihu, jaký procento mívá člověk a jaký procento to zvíře? Tak určitě, samozřejmě to procento, já když to řeknu takhle na pochopení, dá se to půl na půl. Půl na půl. Myslím si, že jo, protože ten člověk v momentě, jak zapochybuje, samozřejmě ta chyba se někde dostaví a v momentě se to přenese na toho koně a ten kůň je schopen taky udělat z tohohle chybu. Možná větší procentuální takový je od toho jezdce, ale nepatrně větší. Podstatou dostihových závodů je rychlost, s jakou se jezdec s koněm dostane při srovnatelných podmínkách do cíle. Šikovnost a obratnost žokeje je jedním z klíčových momentů, které rozhodují o úspěchu nebo neúspěchu v dostihu. Já se domnívám, že není v této zemi člověk, který by nevěděl, k jakému zvířeti patří jméno Josef Váňa. Je to prostě legenda. Pepiku, ty určitě nejsi v Pardubicích dneska poprvé, co? Jaký máš vztah vlastně k Pardubicím a k pardubickému závodišti? No samozřejmě, já mám srdeční vztah k tomuhle závodišti z jednoho prostého důvodu, protože jsem tady prakticky začal svoji kariéru, i když jsem první dostih vyhrál někde v Voskovicích na Moravě, ale už asi druhou nebo třetí sezónu, jak jsem začal jezdit, sice v pozdním věku, začal jsem až v 28 letech, tak jsem se dostal do Pardubic a samozřejmě Pardubice mě přirostly k srdci nejenom svým prostředím, ale taky díky tomu, že se mi tenkrát v tu dobu začalo docela dařit a že jsem pár dostihů vyhrál. Takže Pardubice jsou pro mě, jak bych to řekl, no, druhý domov. Přestože je Taxis jednoznačně nejtěžší dostihovou překážkou, existuje řada dalších, o jejichž obtížnosti se nedá pochybovat. Jako například zahrádky, což je v podstatě dvojskok, pro koně dosti obtížný, nebo irská lavice. A nezřídka se stává, že jezdec překážku nezvládne. Tyto překážky a řada dalších se jezdí v kategorii steeplechase. Největší strach však mají přece jen jezdci z Taxisova příkopu. Jaký je tvůj pohled na Taxisův skok z pohledu jezdce a teď už z pohledu trenéra? No, tak já bych to chtěl ještě jednou skočit, to za prvé. A za druhé, já jsem Taxis skákal, když řeknu 22krát, nevím to přesně, možná 23krát, možná 21krát, tak jsem jenom jednou seděl na koni, o které jsem nebyl přesvědčený, že ten Taxis skočí. Tak to dopadlo, ale ne jeho vinou, prostě tenkrát nějaký ruský jockey nám těsně před Taxisem uřízl prostě takhle všem koním, je stáhl stranou, oni skákali šikmo a ten můj nedoletěl, i když nejsem přesvědčený o tom, že by to doletěl, kdyby ten nájezd byl optimální. Ale jinak jsem měl vždycky tu výhodu a to štěstí, že jsem jezdil na koni, kterého jsem znal a o kterém jsem byl dopředu přesvědčený, že ten Taxis přeskočíme, proto jsem tam taky nikdy nespačil. Ročně se u nás odjezdí přes 500 dostihů, kterých se zúčastní přes 1300 koní. Ne nadarmo je dostihový sport nazýván sportem králů. Dostihový sport je sport, který vznikl v Anglii. Vznikl proto, že jednotliví lordové, nebo lordi, abychom to řekli správně česky, se chtěli ukázat před těmi druhými.
a začali soutěžit na koních proti sobě. Vždycky složili pár peněz takhle na půl a ten, kdo vyhrál, prostě vyhrál všechny peníze. To vlastně byly první dostihy. A kdy to bylo? Bylo to v 17. století a následně potom vlastně přišli tři řebci. Godolphin Arabian, Darley Arabian a Byerly Terk. A tyto tři koně založili rod anglického plnokrevníka, neboli chov anglického plnokrevníka. A všichni koně, kteří dnes běhají dostihy, jsou potomci těchto tří řebců. Dostihový sport je zkrátka adrenalin, jak pro jezdce, tak pro diváky. Dostihový kůň nese jezdce s mojí postavou, za to starokladrubák vozí těžší váhy. Víte, že starokladrubský vraník nosil na svém hřbetu už různé pány? V minulosti sloužil vysokým církevním hodnostářům, králům a knížatům. Ti oceňovali jeho impozantní vzhled, sílu a vyrovnaný temperament. Člověk těchto vlastností využívá přes 400 let. Hlava má výrazný klabonos s velkým a živým okem. Je vysoko nesená na svalnatém krku s hřebenem. Starokladrubák má výrazné a elegantní kroky. Dnešní hodnostáři už sice jezdí na koních schovaných spíš pod kapotou. Přesto starokladrubský vraník dál pracuje pro člověka. Třeba u jednotek městské policie. Jseš si jistá, Radko, že vedeš svýho koně? Já mám totiž pocit, že vedeš mýho. No, tohle je můj, si ho poznám, jsem si ho chystala, to je můj oblíbené. Jo, Tak to se moc pleteš, protože já jsem je totiž ve stáji vyměnil. Ne, já jsem to poznala a vzala jsem si ho zpátky. A to mi jako řekni, podle čeho si poznáš svýho koně? Jak ho poznáš? Podle uší, podle nozde nebo podle ocasu? Poznám, že jo, podle všeho. Kde se o koních dozvíte opravdu všechno? V Národním hřebčíně v Kladrubech nad Labem. Tady existuje ústřední evidence všech koní na našem území. Každé plemeno tam má svoji knihu a každý kůň svůj rodný list. Teď jsme se s Martinem bavili, jak od sebe odlišíme koně. A já jsem si právě teďka dole všimla, že je tam kůň. Všimla jsem si značky. Jde to dohledat podle té značky? Bylo tam 42/407. Ano, to je výžeh v pravém sedle a můžeme toho koně najít v databázi ústřední evidence. Podíváme se. Takže 42/407. Takže kdyby se ztratil nebo tak, tak takhle ho najdeme. Tak, najdeme. Uhum. To je Klisna, jmenuje se Bodeta. Můžeme najít její narození, otce, matku. Všechny údaje. Jejího majitele. A takhle máte evidovaný všechny koně? Všechny koně. Teď se to eviduje v databázi ústřední evidence a dřív se všechny narozené koně evidovaly v hřebčínských knihách. Uhum. A ta vypadá takhle. Vždycky je pořadové číslo hříběte, narozeného hříběte, pak přesný datum narození, jméno koně, pohlaví koně, základní barva a slovní popis a otec a matka. Takže to je taková matriční kniha, má ten kůň vlastně něco jako člověk, rodný list nebo občanku, kde má jako veterinární informace a tak? Má. Kůň může mít potvrzení o původu koně a průkaz koně. Mm-hmm. Potvrzení o původu koně, to je jako rodný list. A tohle? Jakoby občanka. Tam je navíc ještě informace o majiteli a o veterinárních záznamech. Uh-huh. A grafický popis tady je. Ano. A já už tady koukám do toho rodného listu. Tady jsou nějaké značky. Co znamená? To jsou odznaky charakterizující končetinu a to si vysvětlíme ve stáji. Takže já teď přečtu tuto značku a schválně, paní Jano, co to znamená. VSP, VZ, A, UNV, NA, SP, KLB, KOR, SKVR. Takže vůbec nevím. Takže to znamená ve spěnce, vzadu a uvnitř, na spěnkovém kloubu bílá, korunka skvrnitá. To máme tady. Spěnka a korunky skvrnitá. Mhm.
A dále tam máme jaké značky? Dále tam máme značky Výžeh, se označuje koně výžehem, podle výžehu poznáme rodiče. Mm-hmm. Dále se zakresluje do grafického popisu víry, to jsou tyto křížky, tady je vidíme. Chlupový vír, to je směr růstu srsti. A další nový způsob označení je označení čipem do levého krku a podle těchto všech označení je kůň nezaměnitelný. Halo, Martine, pojď sem. To je úžasný sedlo. No, taky má úžasnou historii. Tohle sedlo bylo umístěno na koni, který vyhrál velkou národní liverpoolskou a v tom sedle seděl jediný Čech, který kdy takovéto velké mezinárodní závody vyhrál. A jestli pak víš, kdo to byl? No právě, že tohle vím. Byl to Karel Kinský z Chlumce na svém koni. Má pravdu. Bylo to roku 1883 a Angličani nám to sedlo moc závidějí. A jestli pak víš, kdo se narodil přesně 35 let po této velmi významné události? Nevíš, já ti to řeknu, byl to mistr jezdec pan Karel Havel. No tak ke koni jsem se dostal tím, že když jsem vyšel školu, no tak jsem byl malej, lehkej a tenkrát byla poměrně doba částečně nezaměstnanosti, že jo, takže co se mnou? To bylo v roce 33-34. No a tak jsem hledal inzeráty, kde bych se mohl uplatnit a jednou jsem četl v novinách, kde byl inzerát příjmu malého, lehkého člověka do učení k dostihovým koním. Tak jsem odepsal a během týdne byla zpátky odpověď, abych se přijel představit. Tak z té bělý pod bezdězem jsem si vzal dámský starý kolo, co měla moje matka a jel jsem sem do ty chuchle na kole. No a ptal jsem se, kde je trenér Rosák, oni mi řekli, že tam vzadu na třetím místě, co je to parkoviště aut, on tam měl kolečko, tam chodil s koňma. No a on mě posadil první den na koně, vzal si lonč a na kolečko a začal lonžovat a říkal, až kuň začne klusat, tak si počítej raz, dva a vysedej. No kuň začal klusat, tak já raz, dva, já jsem vysedal a on říkal, ty už si na koni jezdil, viď? Já jsem říkal, ne, no já si počítám raz, dva, ono to jde. On říkal, no tak to tě nemusím takhle to. Vzal mě a zavedl mě mezi ostatní koně a říkal, jezdí s ním a pustil mě hned mezi koně. Během týdne se začalo cválat, tak mě poslal i do dráhy cválat a během 14 dnů jsem jezdil rychlý práce po trávě. A během 3 měsíců jsem skákal veškerý stýbl českoky a on se chodil trenérům chlubit, jakýho má učedníka, že během 3 měsíců učení už přeskáče i s koněm, skokanem všechny skoky v chuchli. No a jsem prvně seděl na koni tam za tribunama na třetím místě, jak se říká, kde je teď při dostřízích parkoviště aut. Tak tam měli trenéři kolečka, krokový a tam jsem prvně si sedl na koně a tam jsem chodil do dráhy, do písku a cválal dokola. Když jsem se učil už čtvrtým rokem, tak mě Rozák posadil na jednu kobylku, která jako špatně chodila a se mnou chodila dobře, tak mě na ní posadil, no a já jsem s ní vyhrál. Já jsem jezdil třeba za rok 15krát překážky a z toho jsem 13krát vyhrál, 2krát byl druhej. Na to si kalendář dostihovej, to můžu prokázat. Já vám chci jenom ukázat, že to není jen tak. No, podívejte. Ty dostihy prostě byly běhaný tak, že šlo o to utopnout tu prestiž, aby ten náš kov vyniknul. No a to jsme dokázali, protože při mezinárodních mítincích, ať už to bylo v Německu, v Polsku, v Maďarsku, v Rusku, v Rakousku, tak vždycky jsem vítězil já. No a ty národy nám záviděly, jaký máme výborný chov a jak dobře nám ty koně běhají. Když mě takzvaně z trestu vyřadili v 58. roce z reprezentace
a přijeli do Maďarska na mezinárodní meeting a vůbec tam nevyhráli, tak sovětský delegát vedoucí si vzal slovo a říkal, že Češi si mysleli, jak mají ohromný chov a jak mají výborný koně, ale zapomněli, že jim to bez Havelky nejde. Já se ještě cítím stále dobře, i když mi je 91 let. Karel Havelka má za sebou 1500 startů v rovinových i v překážkových dostizích a stal se 15krát šampionem československých žokejů. A pokud chcete o koních vědět víc, můžete navštívit největší koňské muzeum v Evropě. A není daleko. Hypologické muzeum najdete ve Slatiňanech na Pardubicku. Mezi největší zajímavosti v něm patří například model prvního předka koně Aeohippa, který žil před 60 miliony let a měřil asi 35 cm. Byl víc podobný dnešní lišce než současnému koni. O tom, jak těsné je sepětí koně a člověka, se můžeme přesvědčit na spoustě exponátů tohoto muzea, které ukazují předchůdce všech žijících ras koní. A jak dlouho už má člověk koně za svého pomocníka i společníka? Už je to skoro 4000 let. K tomuhle muzeu já mám osobní vztah. Radko, troufneš si uhodnout, před kolika lety jsem tu byl poprvé? Tak to teda se neodvážím, to nevím, netuším vůbec. Je to strašný číslo. Zhruba tak před 37. No tak počkej, takže ty jsi se tady narodil. Ne, přímo ve Slatiňanech, ne, pocházím z Chrasti u Chrudimi, ale v podstatě veškerý školní výlety končily tady ve Slatiňanech. O muzeu už víme ledacos, ale máš ty odpověď na otázku? Jsem připravená, zjistila jsem si to, hrabě Taxis jí jako první neskočil. On ji totiž ubránil před pořadateli závodů, kteří ji chtěli z důvodu bezpečnosti zrušit, a to se slovy: já ani vy ji nikdy skákat nebudeme, proto není důvod ji rušit. Pěkná škodolibost od něho. Takže správná odpověď byla B. No, ona už nezbývá než dodat. Ať vám koně jdou.